Pasivita ve vztahu k veřejnosti byla znakem muzea minulosti, které vyhlásilo návštěvní hodiny, prodávalo vstupenky, zajistilo dozor ve sbírkách a řadou tabulek a různými zákazy a příkazy dávalo návštěvníku najevo, že je jím jako vetřelcem obtěžováno ve své pochybné vznešenosti, obřadnosti a opuštěnosti. Uvádí se, že zhruba tak 20% populace patří mezi pravidelné návštěvníky, alespoň podle těch výzkumů, které byly kde dělané, i když to je asi ta maximální hranice, že to může být méně. Potom jsou lidé, které do muzea nedostaneme nikdy. Byť paradoxně podle britských výzkumů z začátku 90. let, tak v podstatě v evropské populaci asi není člověk, který by v muzeu nikdy nebyl. Ta návštěvnost se sleduje důkladně a musím říct bohužel, protože tyhle ty statistické data, za prvé, to je jenom kvantitativní ukazatel a vůbec nehovoří o kvalitě. To je první záležitost. Čili neznamená to, že ten hon za návštěvníky nebo ten vyšší výkon návštěvnosti znamená kvalitní výkon návštěvníků. Druhá věc je smutná v tom, že v tyhle ty sumě se projevují ty instituce, které vydají, odezdají tenhle ten statistický výkaz, že na ničem jiným to není založený. A ten NIPOS má, tak říkajíc, fousy ze zákona na to, aby vyždímal ten dotazník z muzeí, který zřizuje stát a územní celky, to zná kraje a obce. A u těch ostatních, to znamená u muzeí občanských sdružení a u muzeí soukromých a právnických osob a prostě všechny ostatní, tak ty jsou povinny, ale prostě nemůže je sankcionovat. Prostě když se na to vykašlou, tak na ně nikdo nemůže. Tenhle ten výkaz teda vyplňují ti, kteří chtějí a kteří se prohlašují za muzeum. A teď si musíme říct, co to vlastně muzeum je. To neznamená, že ten, kdo o sobě tvrdí, že je muzeum, tak je muzeum, protože řada institucí ten termín muzeum anebo galerie používá tak nějak, jako řekl bych, z komerčních nebo reklamních nějakých důvodů. Proto jsem říkal, jako bohužel se ta návštěvnost muzeí sleduje, ale je to ten údaj podle mě pokroucený. No. V roce 65 tím začal kabinet a já se pohybuju v muzejnictví od roku 68, takže jsem je zažíval, že jsme je vyplňovali a tak dále. A do revoluce to byla doména Ústředního muzeologického kabinetu a pokud vím, tak ty statistické výkazy nikdo jako nesešrotoval, neskartoval a jsou v archivu Národního muzea. A je to tam zatím jako nespracovaný fond, jako v krabicích po revoluci. Nevím, od kterého roku, jestli 92 nebo 3, to řekli přesně na NIPOSu, to přešlo na NIPOS. Převzali se prakticky původně ty formuláře beze změny, ale upravovali se. A potom po revoluci, teda u toho NIPOSu dlouhou dobu nic, až pak jsme tady začali takhle s partou lidí do toho šťourat. Ta návštěvnost ve srovnání potom s tou dobou po revoluci, tak ta byla obrovsky vysoká. Pak to spadlo dolů, jako hodně to spadlo dolů. A pak se to teprve začalo postupně zvedat, ale i těch 10 milionů nebo těch 11 milionů, který máme, tak jsou nesrovnatelný s tou vysokou návštěvností předtím. Ale to bylo tím, že ta návštěvnost byla taková. Zkrátka dobře, oni ty politické výstavy měli ohromný návštěvnický úspěch, a jako on si ten ředitel nevymýšlel, jako oni prostě to byly naprodaný vstupenky, to oni až tak fixovat nemuseli, ale nahnaný školy,
Jo? Což ještě teďka dožíváme, protože dospělá generace, ty starší, kteří tam chodili s těma žákama do muzea. Ne, jako jo, protože to tam nahnali tam školy, prodali vstupenky odborům, brigády socialistické práce a tak dále, dostali prostě po fabrikách, jsme si přišli nebo nepřišli, to je jedno, ale vstupenky byly prostě očíslované, prodané a to byly ty miliony těch návštěvníků. Já si myslím, že se to používá statisticky propagačně, politicky propagačně se to využívá, to bych řekl, jako, že ta odcházející vláda, co jsme dosáhli a co jsme byli a tak. A to samý kraje, že náš kraj je jo, takovej nebo onakej. A z hlediska ty finanční politiky to asi ne. To asi jako nevím, že by někdo použil tenhle ten argument a z hlediska konstrukce těch rozpočtů a na úrovni těch krajů to už vůbec ne. Tam se to dělá, kolik jste měli v loni, tak buď vám zkrátíme, anebo vám necháme to, co máte. Jako jo. Sleduje se počet návštěvníků, ale málo který muzeum ví, jako, co jsou ty návštěvníci zač, kterým chodí. Pro posuzování výchovné efektivity muzejních návštěv nestačí jen kvantitativní ukazatele ve statistickém výkazu a rozboru struktury návštěvnosti, kde sčítáme heterogenní jedince do abstrahované podoby jakéhosi průměrného návštěvníka. Je třeba uplatnit i kvalitativní ukazatele, které teprve mohou ukázat, s jakým výsledkem se návštěva muzea setkala. Je neoddiskutovatelnou skutečností, že konečný efekt návštěvy muzea je závislý do značné míry na tom, jak je návštěvník schopen vnímat vystavené celky, jak rozumí řeči věcí, jak využije nabídnutých stimulů. V tom jsou mezi lidmi značné rozdíly, jež není radno podceňovat. Proto se v literatuře mluví o rozdílných typech návštěvníků. Návštěvnost to jsou vlastně jakoby kvantifikovaný jakoby úspěšnost galerie v podstatě, když to tak jako hodně jako sploštím, protože samozřejmě tak by to být nemělo. My bychom prostě měli jít po obsahu bez ohledu na návštěvnost. To je prostě jenom nějaký kritérium výkaznictví, ale neznamená to, že výstava, čím je návštěvnicky úspěšnější, tím je kvalitnější. To jakoby, to zase bych nechtěla takhle jakoby zjednodušit, protože ani my to tak nevnímáme. Ale určitě je to nějaký kritérium, ze kterého lze vycházet a nějakým způsobem to ukazuje na tu instituci ve světle, jestli je atraktivní nebo není atraktivní. Takže určitě těm sponzorům to nějakou vypovídající hodnotu dá. Je docela zajímavý, že když jsem jakoby to číslo, který za loňský rok je asi 380 tisíc návštěvníků, tak když jsem ho někde zmínila, tak všichni byli překvapeni, že je hrozně vysoký. Že vlastně čekali podstatně nižší návštěvnost. My máme jako opačný dojem, my máme pocit, že by mělo být minimálně dvojnásobný, protože naopak se zase vztahujeme ne k institucím českým, ale ke světovým institucím, kde se to prostě pohybuje o řády jinde. Takže to číslo, my s tím číslem pracujeme ve smyslu nebo směrem ke sponzorům, ale nedokážu jakoby odhadnout, jestli je to pro ně, jakým způsobem oni to zhodnotí. Pro ně je to prostě informace, kterou si nedají do žádného kontextu. Ono stejně jako všechny tyhle statistiky je potřeba vlastně v tom kontextu číst, protože upřímně jako s těma číslema se dá hrozně kouzlit. Jo? A já to prostě jakoby to k něčemu vztahnu a k něčemu to porovnám. A i to k čemu to porovnávám, může té statistice dodat úplně jiný nádech. Jo? Prostě buď se srovnávám s lepšíma, anebo s horšíma. Jo? A už to samotný prostě už jakoby dá nějaký výsledek. Počet návštěvníků financování Národní galerie určitě ovlivňuje, protože vlastně návštěvníci generují příjmy ze vstupného. Samozřejmě jako cílem je prostě mít vstupné zdarma, což teď už se podařilo aspoň pro mladé do 26 let. Ale neovlivňuje to financování Národní galerie ze strany Ministerstva kultury. Protože vlastně to po nás chce, abychom vykazovali příjmy ze vstupného, ale nemá to vliv prostě na dotace, které z ministerstva dostáváme. My sami si vlastně pracujeme s těmi daty a vyhodnocujeme. A musíme vlastně povinně posílat zřizovateli, který je sám nějakým způsobem vyhodnocuje.
Nicméně to v podstatě jako na naši činnost zase zpětnou vazbu nemá. My neděláme ty výstavy proto vždycky, aby tam byly 100 000 návštěvy, protože je spousta témat, které samozřejmě zajímá úzký okruh lidí. Nicméně to téma si zasluhuje tu pozornost naši. A takže my zase na tomhle jako tu naši dramaturgii nestavíme. My se snažíme to tak jako vybalancovat, aby jsme vždycky měli nějaký titul, který je jakoby obecněji přitažlivý, a pak je řada titulů, které vůbec neoslovují tu širokou veřejnost, ale jenom tu specializovanou třeba. Je to naše v podstatě většinou naše nejoblíbenější téma. A pro tu veřejnost je to samozřejmě jaksi méně zajímavé a přitažlivé, ale myslím si, že to je povinnost té instituce dělat výstavy i takto specializované. Tady s tímhle, jako s těma statistikama uvnitř, jako snažíme se s něma pracovat co nejvíc, a asi i to vlastně vedlo k tomu, že určitý stropy o... Když je těch výstav mnoho, tak je nedokážeme dobře odkomunikovat, a je to pořád, že neustále něco vyrábíte a nemáte toho odběratele, kdo by na ty výstavy chodil. Takže i jakoby tady tohle vyhodnocení těch statistik nás vede k tomu, že k určitému jako manažerskému rozhodnutí, že bychom chtěli snížit četnost výstav, že bychom chtěli víc věnovat jejich propracovanosti a jejich větší propagaci. Což třeba po stránce finanční znamená, že už výraznější částka by měla jít na doprovodné programy, na propagaci těch výstav. Právě to, že jsme otevřeli ty stále expozice zdarma, tak najednou nám to bylo to takové jako probuzení, protože najednou jsme si uvědomili, že řada těch věcí nefunguje správně. A při tomto experimentu, takhle jsme to brali, jako který trval 3 měsíce, tak jsme zjistili, že veřejnost o ty stále expozice zájem má, že ta návštěvnost jako v těch daných měsících byla několikanásobně vyšší proti té běžné návštěvnosti. A z těch statistik návštěvností jsme se snažili taky odškrkat všechno, co vlastně jenom ty čísla vylepšovalo. Je to nějaký tlak na ty instituce, ať už ze strany grantů nebo kulturní politiky, nebo prostě nějaké obhajitelnosti toho, že třeba čerpají veřejné finance, nebo že i vlastně ten mezinárodní trend nějakým způsobem se mění. A ona to samozřejmě není úplně nová diskuze, to, že by mělo být nějaké publikum a že třeba by se s ním mělo pracovat, samozřejmě, že já nevím, v MOMě nebo prostě v nějakém jiném kontextu už se tohle to řešilo dávno, a i zase i v našem kontextu, že i třeba samozřejmě tady to bylo úplně jiný příběh, co se týče potom socialistické éry, ale i tak. Ale vlastně je to prostě z jedné strany určitý tlak, který vlastně si myslím, že primárně zástupce těch institucí jakoby nezajímá, nebo ono to nevychází jako ze středu jejich práce, to, že prostě budou určitě komunikovat s divákem, že já si myslím, že třeba kurátora z většiny případů, já samozřejmě nemělo by to třeba tak být, určitě se lidi nějak jako snaží uvažovat i jinak, ale v zásadě jako to přijde na tom posledním místě, že prostě člověk vymyslí víc, a myslím, že umělce je to vlastně v něčem podobné, že prostě vymyslí ten projekt, teď ho nějakým způsobem prostě vyladí, jak místně, prostorově, obsahově a tak dále, všechno vlastně se řeší a teď už jako produkčně a řada dalších kroků, a vlastně většinou až nějak jako na konci si člověk tak vzpomene, že by tam třeba ještě měl někdo přijít nebo to někdo vidět, a jakým to jakoby bude, a ono samozřejmě jako zase na druhou stranu se vším od začátku počítat s tím divákem a jenom jako přizpůsobovat to, jako, že to není nějaká poptávka, ke které my budeme prostě uspůsobovat nabídku, že to tak taky nejde, ale myslím si, že prostě u nás je možná, nebo i celkově třeba ve výtvarném umění je to takový extrém, že vlastně ten divák přijde opravdu na řadu, až když prostě máme do grantu vyplnit, že jsme měli takovou a takovou návštěvnost, a zjistíme, že to vlastně nikdo jako neviděl, nějaký smysluplný dialog s tím divákem prostě z tohohle tlaku nevznikne, že spíš asi je to o nějakém posunu myšlení, který ale se možná v souvislosti s tím jako děje.
Návštěvní doba v muzeích je totožná s normální pracovní dobou, takže muzeum je vlastně k dispozici jen pro ty, co právě nejsou v pracovním procesu. Důchodci, turisté, osoby na dovolené, školní skupiny a tak podobně. To nutně vyvolává koncentraci na dny pracovního klidu, zatímco v pracovních dnech jsou sály poloprázdné. Nejsou zavedeny ani večerní provozy, jež by mohly přilákat do muzeí lidi v mimopracovní době. Ovšem to by jim muzea musela nabídnout program na úrovni divadelních představení a koncertů, tedy nabídku atraktivnější, než je pouhá prohlídka expozic či výstav, a zajistit účinnou propagaci této novoty. Obecně já si myslím, že ta galerie prostě musí fungovat jako jeden organismus, že to nejde prostě dělat, bo chápu to rozdělení, že každý má nějakou roli, ale aby ta galerie mohla fungovat správně, nebo aby to byla instituce, která dokáže co nejlíp komunikovat, tak se vlastně ty oddělení musí vlastně propojovat daleko víc. Pro mě je to i třeba představa, řeknu, nějakého jako open spaceu, kde ty lidi spolu mluvějí vlastně neustále. A myslím, že je to zdravý, protože teď je to rozdělení, že každý si vyvíjí svoje, pak to představí a pak se hledá, jak to napojit. Tomu se dá předejít. Jo, nejsme, já nevím, fabrika, takže ty lidi jsou nějak kreativní a ten člověk z toho PR-u může říct něco zajímavého, co se propojí s děním v lektorském a ve výstavním sektoru, a vlastně to začne vznikat jako nějaký jednolitý výstup. To si myslím, že je jediná cesta, a to se tady neděje, protože je to nepohodlný, je to vlastně neustále být v tom. Taky se to špatně jako vykazuje, protože ty lidi takhle jako můžou jasně říct, na čem zrovna dělají, ale oni by měli dělat na té galerii, vlastně na tom celku. Mimochodem to souvisí s celou jako zásadní otázkou toho, jak má vypadat výstava, komu je určená. A to je otázka, která podle mě se musí taky úplně znova přehodnotit, protože to, jak to funguje vlastně teď, je, že nějaký tým vyrábí výstavu, architekt, kurátor, grafici, celý instalační četa, to vyrobějí a pak to tam nechají, tu věc. A lidi tam mají chodit. A oni tam nechodějí, že jo? Nebo tam chodí jenom málo. Takže ten výkon těch lidí je tady, je to výtečný, jako je to otevřený 4 měsíce, posadíš tam ty pány, který to hlídají, a to je jako, to je ten výsledek té práce. Já si myslím, že ne, to jsme v půlce té práce. A ta organizace, ta instituce k tomu takhle musí přistoupit. Tak jsme udělali půl práce a teď jsme teprve na začátku, my jsme teď udělali tu výstavu a teď komu o ní chceme mluvit. Teď ta výstava, to jsou otázky, třeba i odpovědi, ta výstava je živá, ale oni z ní dělají mrtvolu, oni prostě jako nalíčejí mrtvolu, to tam leží a ty si ji máš jako prohlížet, ale ty vlastně s ním potřebuješ mluvit, no, jako tak jo, tak já jako komentovaný prohlídky, dobře, workshop, maluje se v galerii, fajn, to beru jako naprosto už součást, tak to vnímají ty instituce, ale já si myslím, že zase to je, je to už trochu zastaralej režim, to musí vlastně už cítit všichni, a to nevyřeší tu situaci. Ta výstava podle mě vlastně musí být budovaná nějak od začátku jinak, jiným způsobem, musí si klást jiný cíle, než
udělat výstavu pro výstavu. To, co mi vyšlo z toho výzkumu, který jsem dělala pro svou disertační práci, kde jsem vlastně dotazovala spoustu diváků, kteří chodí na výstavy současného umění, jakým způsobem je vnímají, co je přitom ovlivňuje a tak dále, tak vlastně jako to největší úskalí mi přišlo, že jim jako přijde, že buď právě někdo strašně přeceňuje, že prostě všechno musí vědět a že prostě nemají vlastně jak se dostat k těm informacím a trošku si připadají jako blbci, anebo zase je někdo tak strašně jako vzdělává, až si přijdou jako ve škole a taky zase si připadají jako blbci a že vlastně jako málo kdy vznikne takový fakt jako rovnocenný dialog, že prostě tady je ta výstava, dílo a umělec a tady je divák a prostě on taky není nějaká jako abstraktní entita, která je nevzdělaná, která nemá jako k ničemu co říct, ale prostě vždycky je s ním jako nakládáno trochu možná tímhle způsobem, že buď ví všechno nebo neví nic a že prostě těžko, ale to samozřejmě i pro mě jako praxi je obrovská výzva, jak jako najít to, kde prostě ten dialog třeba může fungovat trochu líp nebo trochu rovnoceněji. No. Ta veřejnost neví, co v těch muzeích je. Jo? Neví, neartikulujou to ty muzea. Je tam samozřejmě řada technických problémů, o kterých tady nechci hovořit, i organizačních, a je tam velká vina ministerstva, že nejsou na rozdíl od jiných zemí v Evropě standardy a tak, ale ty muzea přesto se můžou snažit aspoň prostě daleko víc. A já si dokonce myslím, že by mohly nastat časy, že by, když by veřejnost se to trošku otočilo a vědělo, co v těch muzeích je a jaký to má význam, tak, že ty lidi začnou chodit do muzea nejenom na ty výstavy, expozice, ale třeba do studovny to chtít vidět. Vzít si to do ruky, jo? Ty lidi, který to zajímá. A ty normální smrtelníci tam nechodějí, nejenom proto, že ty muzea na to nejsou vybavený personálně, prostě hlavně nevědí, co tam je v těch muzeích. Bohužel musím říct, že ani ty muzejníci nevědí, co tam mají. A dostanu se ještě k tomu, že si za to můžou muzejníci sami svým způsobem, protože, a to platí samozřejmě i pro galerie, to, protože se nechávají vtáhnout do toho tlaku, že ten náš jediný výstup jsou ty návštěvníci, prostě do té honby za těma návštěvníkama. A dostatečně neartikulujou, že my máme triádu veřejných služeb a to vystavení jenom jedna. Samozřejmě důležitá, nezastupitelná, významná, ale jedna z funkcí. A stejně tak velkou funkcí jsou uchování těch sbírek, protože když nám to sežerou červotočí a prostě schně to, splesniví to, tak nebudeme za chvilku mít co vystavovat. A stejně tak vytvářet tu věcnou paměť národa. To nikdo jiný než muzea jako veřejnou službu nemůže dělat. Před nějakými víc než 15 lety, když jsem psal svou knihu Muzeum umění v digitální době, když jsem se snažil uvažovat o muzeu jako prostoru vidění a vnímání, a tehdy jsem napsal, a byla to domněnka, kterou jsem neměl nějak fakticky podloženou, že vlastně vzorce vnímání, kterými jsme vystaveni, a specificky třeba mladá generace, prostě mladí lidé, kteří prostě od malička se dneska mastí počítačové hry a dívají se na internet a na video a vlastně nemají tu zkušenost s nějakým statickým obrazem, že tahle vizuální zkušenost proměňuje vzorce toho vnímání na nějaké úrovni kognitivní a dokonce teda neurální a činí pak to vnímání umění těžším a obtížným. A já jsem tehdy psal vlastně, že si myslím, že to je jeden z hlavních zdrojů třeba toho, proč lidé mají dneska relativně malý zájem o umění, nebo respektive proč do muzeí se hrnou davy lidí, ale jsou to často turisté, to prostě proběhnou rychle tím muzeem a nějaký hlubší prožitek toho uměleckého díla je tak vzácný. A mezi tím vlastně se tyhle moje názory, které byly spekulativní v té době, se začaly potvrzovat. Takže dneska jsou v dispozici velmi zajímavá data třeba o tom, jak vnímání té generace hráčů počítačových her je skutečně proměněné v určitých měřitelných faktických parametrech na neurální kognitivní úrovni. A my v tomhle, přesně to je jedno z dalších věcí, v čem chceme pokračovat. Znamená, chceme studovat, jak to naše vyladění tou soudobou vizuální kulturou, které jsme všichni chtě nechtě vystaveni, a určité vlastně typy populace nebo skupiny lidí, jakožto tedy hodně speciálně ten mladí lidé, samozřejmě ještě více
do jaké míry ovlivňují nebo determinují ty vzorce vnímání a činí pak to vnímání vlastně umění v muzeu obtížným nebo těžkým. S čímž v podstatě potom nějaký marketing muzejní nebo prostě a tak dále může jenom velmi málo něco udělat. Platí nebo je třeba zdůraznit to, co není v podstatě nic nového, že? A to, co si myslím, že je určitě stále dluhem toho uměleckého světa, to znamená vlastně skutečnost, že celá řada výstav, expozic stále vlastně to příliš samo sebou odpovídá tomu malému procentu nebo promile toho vnitřního uměleckého světa nebo zájemců z toho vnitřního uměleckého světa a nedostatečně vlastně se obrací nebo nedostatečně se snaží usnadnit to vnímání té širší populace. Výtvarné umění ve své současné podobě, komplikované podobě, protože má prostě mnoho tváří, se stalo pro veřejnost opravdu nestravitelným soustem. A myslím si, že je to díky tomu přetržení. Přišel rok 90 a najednou se sem všechno to umění nahrnulo, ale zapomněl se na to, že se o něm musí mluvit, že ta společnost je stejná. Ta vyrůstala, my jsme vyrůstali na nějakým vzdělávacím systému a nikdo z nás nebyl připravený na to, co sem vtrhlo. A vlastně to trvalo velice dlouho i lidem, kteří se v tom oboru pohybovali, než se zorientovali. A pak ta ohromná část té společnosti, ta se prostě nezorientovala. A nejdřív to přebírala, byl tam nějaký zájem, ty věci byly nový, ale postupně ten zájem jakoby opadal, protože oni byli noví, ale byly taky nově komplikovaný a tam bylo to nedorozumění. Vlastně ty lidi najednou ztratili důvod se o to umění zajímat. A já myslím, že jsme ve fázi, kdy bohužel nejenom, že to nekončí, ale ten vzdělávací systém a ta rodina v tomhle vlastně neustále selhává, protože pořád neví, jak to umění do toho svého každodenního života přijmout, jak ho tam začlenit. A tam je někde ta chyba, to se musí napravit. Všechny instituce, které se na tom podílejí, tak to prostě dělají špatně, protože po 25 letech je ten výsledek tristní. Snažíme se třeba hovořit o nějakém jako dokonce návštěvnickém jako obratu, což abych jako vysvětlil, tak to jako muzeum je založený na tom, že má vlastně na jedné straně jako prostě uchovávat ty hodnoty a na druhé straně má prezentovat. A to, tyhle věci jdou jako vlastně to logický, ale není už úplně logický, že se o tom moc jako nemluví, o tom, že tyhle dvě věci jako jdou proti sobě. Jako prostě, že čím víc jako prezentuješ, tím tu víc věc ohrožuješ, čím víc jí chráníš, tak tím jí jako méně prezentuješ. Takže je to nějaký jako nekonečný jako vlastně vyjednávání a mám pocit, že tady v tom českém prostředí často sklouzává k tomu, že se jako zboští jako ten pol té jako ochrany a vlastně se ta prezentace vlastně najednou je jako marginalizovaná, nebo jako je taková jako, že nepodstatná, nebo je to jako něco navíc, že to není přirozená součást. Takže my se jako snažím, jako já se snažím, aby samozřejmě při nějakým jako logickým jako zachování jako prostě nějakých jako pravidel nebo těch jako racionálních prostě omezení, tak jako prezentovat ty věci co nejvíc, nebo ty věci, které mě jako zajímají. A současně jako mám pocit, že vlastně by se mělo myslet na tu současnost, jako že by to mělo zajímat jako současný. I když děláš jako historické věci, tak by se mělo o nich přemýšlet, co vlastně nám říkají dneska. No. Rostoucí objem volného času dává kulturním zařízením možnost rozšířit svou působnost a participovat intenzivněji na kulturním životě socialistické společnosti. Výzkumy volného času u nás zatím uplatnění muzeí nesledovaly. Omezily se na výstavy zatím blíže neurčené. Jeví se v tom určité podceňování úlohy muzeí. Muzea budou uplatňovat ke zvýšení svého podílu na výchově své vlastní prostředky, takže se nebudou měnit v nějaké jiné instituce ani přibírat jejich prostředky a způsoby působení na veřejnost.
Při podstatně zvýšených nárocích na rozsah i kvalitu výchovných služeb bude nutné vytvářet nejen plánovací a koncepční předpoklady z hlediska řízení muzeí, ale prosazovat do praxe intenzivně a soustavně muzeologické poznatky, jakožto kvalitativně vyšší bázi výchovných služeb. Značná část toho nového, čím muzea přispějí k dalšímu rozvoji společnosti, bude záležet na tom, jak se těchto nových možností využije. Přijde doba nebo housne doba, kdy se začneme ocitovat na tvrdým konkurenčním trhu volného času. Za prvé, stárne populace a přestane přibývat fond volného času. Už jsou ty doby, ty tam, kdy po druhé světové válce se snižovala pracovní doba a tak dále. Ta produktivní populace bude mít hodně co dělat, aby ty seniory uživila nějakým způsobem. Takže naopak prognostici hovoří, že ten fond volného času se naopak bude snižovat a konkurence na trhu volného času bude přibývat, protože těch subjektů, které se na tom zužujícím se trhu volného času bude přibývat, bude to celoživotní vzdělávání a tak dále, zvyšující se podíl televizních kanálů, počítačových her, internetu a já nevím čeho všeho, tak může obstát jen ten, kdo je nenahraditelný. A teď si musíme, jo, a kdo bude podávat špičkový výkon? Tak v čem jsou nenahraditelný muzea? A tohle si musí zodpovědět každý na svém písku, na svém teritoriu působnosti a nesnažit se být stejný nebo lepší v okruhu, na který nemá. A v čem jsme nenahraditelní? A zase se vracím k tomu, nenahraditelní jsme v tom, že tvoříme veřejnou službu vytváření věcné paměti lidí, společnosti. My vytváříme věcnou paměť národa, věcnou paměť regionu a tak dále. V tom to nikdo nedělá, v tom je naše nezastupitelnost. A tu věcnou paměť bychom se měli snažit prezentovat v co nejoriginálnější podobě, či autenticky. Všichni ti ostatní dělají kopie, repliky na internet. Ano, hejbe se internet, ano, ale to musí být nástroj k tomu, aby vynik ten originál, ten artefakt, ta autentická hodnota. A to je jediná cesta, která, když se udělá rozumným PR, jo, a samozřejmě jsme u toho, ale to nemusí být jenom ty bombastické reklamy, ale když to zapojíme do rozumného marketingu, tak pak takovýhle muzea mají šanci na přežití a si myslím, že ty ostatní nemůžou přežít. To je otázka budoucí dvou, tří desetiletí, kdy to logicky musí přijít. Lidé investují svůj omezený volný čas prostě do aktivit, které nějakým způsobem, který shledávají nějaký přínos, nějaký benefit, nějaké potěšení. A pokud drtivá většina populace, 95% nebo kolik, jak různé sociologické studia se tady vypovídají, prostě nemá to očekávání prostě zajímavě stráveného volného času s nějakou výstavou nebo muzeem, tak je velmi obtížné prostě tohle očekávání zlomit nebo narušit. Ta návštěvnost jako těch muzeí je trvala jako spíš jako uvadající jako v Čechách. A pokud se jako doopravdy se ta společnost změnila, ty muzea se nezměnily, to je můj jako názor. A jako změnilo se jako chování lidí, změnily se úplně všechny jako technologie a tak dál, tak se vlastně musí jako vlastně přistupovat k tomu jinak. No. A samozřejmě to bortí určitý jakoby, jako některé jako vlastně elitářské jako vlastně výsady, které vlastně dřív to jako prostředí mělo přirozeně a těžilo vlastně nějakou přirozenou vážnost. A já mám pocit, že vlastně často teď jako vlastně ztratilo nejenom ten zájem, ale vlastně i tu vážnost, jako že vlastně ve chvíli, kdy ty muzea se vlastně tím nezájmem se vlastně jako marginalizují a ten jejich hlas je marginalizovaný, což samozřejmě má ty politické konsekvence, o kterých jsme tady třeba se snažili mluvit, jsou i ty, že vlastně samozřejmě ty politici, jako pokud to ty lidi nezajímá a neslyší na to, tak to prostě jako nepodporují, takže to má jako velký konsekvence. Jako to, že vlastně do těch muzeí nikdo nechodí, to znamená, že nechodí ty přímo ty jako vlastně de facto i ty voliči, takže nemají tam důvod jako vlastně posílat víc peněz nebo dávat to jako prioritu a jako nástroj nějaký jako společenský jako změny nebo tak ty muzea nikdy oni jako v Čechách nebo sami od sebe to jako nepřijmou nebo to se nestane, protože vlastně to bychom museli jako vlastně říct a prosadit my jako nebo jim to jako vlastně našeptat nebo prosadit tuhle agendu jako no.
Existují fantastické náměty na spohodlnění prohlídky muzea bez osobního pohybu. Místo člověka se prý budou pohybovat expozice umístěné ve velkých výtahových klecích, které se na určitou dobu zastaví, aby si je návštěvníci, pohodlně usazení v hledišti divadelního rázu, prohlédli všichni najednou v jednotně určené době, než dojde k vystřídání.